Myslíš? Tak já to slezu jak ty. Ale tamhle zase potřebuješ. Co? No musíš do toho sněhu. Tak už můžu jít? Trošku náročnější úsek dolů. Jo. No já to zkusím spíš jako po zadku asi. Popředu. Ještě uvidím, no, nevím jak to tam je. Tady vidím jenom ty první 3 metry. Tak mám, ale já to zároveň natáčím. To já teď možná natáčím spíš kopeček naproti. Jsem tě vyfotil. Celé pod sněhový plotně z kopce. To je jedna z nejhorších možných možností, co může nastat. Zkus traverzovat, jako na lyžích. Já se bojím spíš k tomu Grunze, aby to nebyl nějaký mazec. Jseš do ledu? Jo. Je to odsaď nepřijde zase jako takový challenge. Jdu! Ty vole, ten sníh vypadá docela fakt hustě, no.
Když tak mě chytají, abych to nenapral do šutru, když by mě to ujelo. To není moc vtipný, ale je to docela výška. Mám bot! Mám sníh v botě! Tragédie! Ale to vypadá, že to tady někdo fakt zbobnul. Jo. No, horší to brždění dole. Uchvá, já mám sníh v botách. Já vím. Hulu! Super, monitor. Konečně to dám jim video, tě. Je čelní štyl. Žádný tam je kempinku, lavky. Já mám ale mokrou botu. Já jsou borci, je tam včerejší jako klubům dolů, tě. Jako, všecko bylo ladě a ladě, ale přes 100%. Vypadá, ale ladě prostě nemá se přefouk přes konku. Jsi mi viděl.